The power, let's go. Jak si vedeš? Jsem pohodě. Čili jsou všechny ty česty tady. No tam bych má jedno HP. Já, nice. To dorazím, jo? Já. Uje. Aha! A já zabil tu Gold Trooperku a dostanu DOBABIM prostě nějaký zmrdu, kámo, co čupí v oknu. Ježiš, že je tady solo. Kámo, jsou tady dva lidi? Je, halo, kámo, jsou v... Já nemám náboj, já ti nějak nemůžu pomoct. Ček, pojď, já jenom... Dobrý, drapoj. Jo, tady máš nějaký náboj. Ale pičo, může se editovat hovna! To je piči, zase jsme v baráku. Drajek, vypadni ven z toho baráku, jak mrad. Dobrý, já jsem tady také, tak asi. Já nemám matro. Tak to je pět. Jdete den? Nice. Chill. Barbara, to vole. Nice. Kdo je tady king, kámo? King of the daily bugle, kámo, já? Ano, správně. Nice, dobrý, můžem hrát, mám všecko. Konký bomby jsem jim dal. Čo, sobíku. Nemáš to, nemáš náhodou, kámo, takový ten? Kámo, velký poťák. Big shield? Jo. No. Díky. Dobrý den, ahoj, surma. Třeba se na farmě nějaký matro, ale ještě. Jo. A jen to tady, ne, jste další nebo ne? To za tebou. Aha, ten týpek mě jde prostě tu boxnout. Dobrý, má bílý, dobrý, správně další tým. Ach jo. Ten zelenej skin měl vibe. Ne, mám minus 100. Já dostal spray, osejivo. Kámo, hodit do píči. Oba dva mailo, tady, jo? Já vím, mě spray úplně další duo. Já vím. Rozstav se box, aby nevěděl, kde seš. Snažím se. Máš taky vajty? Ani jde opět těch nahoru, ne, nemám. Tak mám dvě si matrála. Tady máš potom, teď dám všechno dřevo. Je nice. Dobrý, dám. Kam přesně slidovat? Čeláš? Já málo k svině. Já do. Bacha, zrovna mám druhý na hlavu, jo? Já dám zmíníčka. Já, čelo. Co to je za fight do piče? Nice. Já, to jsou dva týmy. No tak to je banger, hažte splashat. Jo, hažím. Ok, nice. Ok, dobrý. Dobrý. Skoro krakle jeden. Mám krakle, ten to střílel ty. Jsou tady další, jo? Jsou dead. Tak to je banger. Můžem se dostat nějak nahoru? Jo, to je kam pet cleanem, vole. Já se tady mě hajit. Krakle, nahajit. Ježiš, skáp do piči! Kolik má? Má krakle ten druhý, jsou tam obrvat u svého boxu. Já nemám nic nabitý, já jenom můžu stříhat. Oba dva? Jo, dobrý, super, lidi insta další, by the way. Pojde. Potřebuji vzít ty splashe do piče. Kdo. Dobrý, mám všechno.
20. Má hit, nevím kolik. Umří, jsem ráda. Má další 27. Crack. Dead, ne, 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 má jedno. Nabím. Já nejsem prostě. Jeden jde to, druhý jsem nehytl, sorry. Má ultralou. On tady se nahoru staví, vole, jak nějaký. Já vidím, ho. Dead. Jo. Skunděnec, pičo, co měl. Halo! A ty vezme, tady to máš, prosím tě, streamer loot. Jak jsi to vzal legit? No já jsem přišel, kámo, vzal jsem to. Problém? Sniper elite, ty piče, na 1000 metrů, pojď za mnou. Když jsi střílí, tak jsi mrtvý, kámo, to nerisku. Pusy. Cože jsem? A kam letím, kámo, já jsem pustil rakodrapy, teď počí na mě. Pozdě, mám jeden. Ty vole. Kde je sá alpa, jo? Aha! Dadadad! Ne, já mám delay, to jdi do píči. Daj mi na boxu. Počkej na mě. Rád bych, ale oni skrz všechno play se stěny. Ne, ho čopnul! Ježi, já nedokře, dobrý. Ah! Sorry, prdám proč ječím, drž píču. Nevadí, to bylo plánovaný, přeji se mnokoliv, tak můžu brát loot. Takže, jo. To byl plánovaný umrtí na výžer lootu. Hodím splasha. Takový ten kámo hipsterský, nesví to myslím. Aha, dostám. Já dostám full box, ani o tom nevím, píča. Neskočil černý spaj. Kámo však, nebyl to náhodou ten týpek, co mi utíkal, píčo? Je to legit mrdám ty retardy, on prostě utíká, pak mě dát full box, píčo. A bez toho jeho teammate, nevím. A jak to bylo solo. Máš ho? Nice. Počkej, halo? Jde to? Halo? Halo? Se sekl net, slyšíš, ne? Halo, běže fajtí ty koko, to má jedno. Jo, ono chtěl se vyhýlovat. Kamo, však nemůže mít moc, ne? Podle mě má tak 30 dápek. Prosperej ho to zmrdal. Jaaa! Víče, fajt storočia. No way, prosím šemi. Co? Nice. Yeah. Aha, ono to je v zóně, no tak to je banger, no. Potřeba bys jel za mnou. Já jsem tady s tebou, vole. Jak, po kolika to dává? Tam je Joyce, jdu sem. Pičo. Dead? A ještě jeden dole. Aha, na. No, jsem tebe, je to. Ten náš fight, vole, na začátku hry, tam jsou lidi, jo? Jo. Tři, čtyři. To prostě nemá ty lidi. Tak. Mě kámo děcko dostal full box. Tam jsou lidi, jo? Jo. Nemám rukavice, čekaj.
No tady jsou rukavice, jo, to je dobrý. No ale jako nabitý se na mě. Jo, takhle. A už kuká, píča, co mi dal. Už kuká po mně. 50? Už to je demen. Zvládáš, a? Má 44. On letí, vole. Tak, jak je možnost? Pičo, retard vyjebanej. Já jsem to zabil na 60 metrů SNGčkem. 100 metrů, na 100 metrů jsem zabil. V pohodě SNGčko, no. Tak to jsi blázen, ale. Čer, jak jedenkrát do roka, však šaj mi má 20k bodů, vy idioti. Nelíkuj, kámo, ne... Nelíkuj, nelíkuj. Klasický carry ve vinu. Jo. Klasický carry k vinu. No, tam pak půlku HP. Nebýt mě, tak skončíš druhý, díti. Let's go, champ, 10. v téhle season, nice, je tam.